Položte si otázku, kdy jste naposledy zažili něco výjimečného? Vytáhněte paty z domu a vyrazte za dobrodružstvím. Nemusí jít vždy o cestu kolem světa za 80 dní. Unikátního zážitku je možné docílit i jednodušeji. S námi získáte nezávislého zkušeného průvodce, který vás zavede na místa, které běžný turista jen stěží objeví. A můžete vzít i partu kamarádů. Výprava s námi navíc nezrujnuje vaše úspory. Nejsme totiž cestovka. Průvodce se s vámi spojí přímo a společně si ušijete zážitek na míru. Nabízené destinace známe jako svoje boty a nikdy vás nenecháme na holičkách. Takže pokud máte objevitelství v krvi, nemůžete si cestu neužít.